U požáru svařovací soupravy u mostu u Jablunkova zasahovalo v pátek odpoledne několik jednotek hasičů. Událost zablokovala v obou směrech hlavní tah na Slovensko. V místě se tvořily dlouhé kolony. Hořet začalo kolem 15. hodiny v místě opravy mostu na hlavním tahu na Slovensko. Obchvat mostu u Jablunkova musel být obousměrně uzavřen. Jednotky požární ochrany byly vyzvány k požáru svařovací soupravy. Kyslík a acetylen. Po příjezdu na místo události a provedeném průzkumu jsme zjistili, že dochází k hoření, došlo k uhašení tohoto plamenného hoření a následného ochlazování láhvy. V tuto chvíli provádíme další průzkumy, zjistili jsme, že ta teplota na těch láhvích není vysoká, teplota je nízká a předpokládáme, že nedochází k degradaci té svařovací soupravy nebo té acetylenové láhve. K místu vyjeli profesionální a dobrovolní hasiči, cisternami přiváželi vodu nutnou k hašení a ochlazování tlakových lahví. Samozřejmě u takto koncipovaných svařovacích soustav právě ten acetylen může být potenciální nebezpečí a mohlo by při nahřátí té lahve dojít k její degradaci a například následnému výbuchu. Policie po dobu zásahu hasičů a vyšetřování odkláněla dopravu přes Jablunkova mosty u Jablunkova. Kamiony musely stát na obchvatu v dlouhé koloně. Zpět k normálu se situace dostávala až po 18. hodině.